Co jsem? A hráváš už. Ty vole, Ondra velký detorista. A Kory, vole, vrchní soudruh, vole, NDR, vole. No vole, čum na šutry. Jdem na Pentagon, vole. Hej. Je klama. Čechy, vole. Kurva to hází, ty vole, co děláš? Dudy setky, vole, memena, vole. Dáš prdání, vole. Prej, chtělo by to pořádnej kus prochcanýho masa, vole. Potřebuji fůkat kraslice. Jo. Zapal tu právě, že mě dělat spoustu, vole, když tak. Když nespí? Oni se to vnímá. Ty čoráku! On to za kápre nebyl. A proturuj ho a teď se to, vole, domazal. Dobrý, jo? No, pak jde tady ty vole, to cígo v hubě. Podívej se na mě, vole. Pusej Josef. Hej, a to jako našeho otíká do Prahy, jo? Hej, umíte si to představit, tak náš ota, vole, zastavuje v Praze dopravu. Ne. Tady vidíte, jak se pražští občané na bohu neděli. No, jo. Natáčel jsi nějaký video ze včerejška? Tam to v pergole natáčel. Jak zpíval debil, ty vole. No, to už mi zase zítra ráno bude hrát, mám jako budíka. Hamed, vole. Čo ty vole? To staré vole, žádný nejsou. Jo. No je, budík tady funguje, no tak dva, no. Můžete si představit, kdyby to byli zkouřený teďka. Tyhle, to byla hodně velká haluš. To bychom nedělali pod střechy, hoši. No, to vypni, vole, ať se to tam vejde.